Tak pěkné dopoledne. Vítám vás všechny na druhém dní Národního semináře informačního vzdělávání. Jsem moc ráda, že se nás opět sešlo tolik. Vnímám tady takovou příjemnou, už uvolněnou atmosféru, takovou dobrou dynamiku pracovní, tak to jsem moc ráda. A jenom krátce k programu, který nás dnes čeká. V prvním dopoledním přednáškovém bloku se představí kolegyně z odborné komise pro informační vzdělávání a informační gramotnost, která funguje při Asociaci knihoven vysokých škol České republiky, a jsem ráda, že je tady máme, protože vlastně právě i VIK a KVŠ se svým způsobem, svým podílem vlastně účastní na tomto semináři již vlastně po druhé, a je to taková naše reciproční vzájemná spolupráce, protože potom zase my vstupujeme do odborného semináře, který pořádá i VIK jednou za dva roky. Takže jsem moc ráda, že kolegyně přišly a že uslyšíme zajímavé příspěvky. Paralelně teď běží workshop, který se věnuje virtuální realitě, a po skončení tady toho prvního bloku bych vás potom ráda pozvala na odborný panel, kde vystoupí zajímaví hosté, mimo jiné držitel ceny Zlatý Amos Moravské, bývalá ministryně školství, paní doktorka Valachová, bude tady ředitelka krajské knihovny z Ústí nad Labem, paní Gisela Linhartová. Zkrátka myslím si, že bude co poslouchat, a v odpolední části potom uslyšíme a uvidíme blog, který bude věnován kulturnímu dědictví a jeho zpracování, takové multimediální povaze. Součástí toho bloku budou kolegové z projektu NAKI, který se věnuje Národní fonotéce, takže jim je potřeba poděkovat, protože nám poskytli část materiálu, které si odnášíte domů, to znamená tašku a nějaké sešity, do kterých tudíž už některý z vás píší, a další věci. Je to překvapení v tašce. No a zároveň vlastně odpoledne ještě bude jeden workshop věnovaný práci se Spotify, takže zase taková aplikační dovednostní věc. Čili moc vás zdravím, přeji, jak se nám i ten druhý den semináře vydaří, a velmi ráda předávám slovo moderátorce této sekce, paní magistře Tereze Schwarz-Lenz. Ať se daří. Na Filozofické fakultě mám potřebu říct v 9.05 dobré ráno. Určitě mi, že na dopoledne je na Fildě ještě brzo. Každopádně vás zdravím. Co mají společného přednášející v této sekci? Jednak jsou tedy všechny členky pracovní komise IVIK, do které bych vás chtěla tímto srdečně pozvat. Pokud se někdo z vás tady nebo i někdo z vás online věnuje informačnímu vzdělávání a doteďka si říkal, proč by měl být v IVIGu, tak buďte prosím vás v IVIGu, protože tam můžeme spolu sdílet své dobré praxe a to, co děláme dobře a to, co umíme, a můžeme si navzájem pomoct a poradit, pokud narazíme na něco, co nám nejde a co neumíme. Takže opravdu ozvěte se, přidejte se do konference Výchova, jednou za měsíc se setkáváme online a probíráme, co nás aktuálně pálí a co řešíme. A budete srdečně zváni, těšíme se na vás. Druhá věc, která spojuje všechny přednášející, je to, že jsou z Prahy, takže je to prosím vás pražská sekce brněnské konference. A my se moc těšíme na to, co nám tady pražské kolegyně poví. A já už jim předám slovo, jenom bych chtěla pro všechny, abyste byli v obraze, říct, že vždycky po příspěvku povolím nějakou krátkou diskuzi, jednu, dvě otázky, a doufám, že když to dobře půjde, tak nám zbyde na konci potom jako větší prostor, kde se budeme moct rozpovídat, a potom se to třeba přenese i do coffee breaku, o který jste vy online bohužel ochuzení. Tak. A já už tedy předávám slovo kolegyním. Míše Moriskové, která je z Českého vysokého učení technického, a kolegyní Terezi Garamsegi, která je z České zemědělské univerzity. Oni vám přišli představit pilotní průzkum uživatelů se specifickými potřebami. My třeba, kdo jste z Masarykovy univerzity, tak víte, že tady máme středisko Teiresias, které pracuje podle mě na velice vysoké úrovni tady v této oblasti, a myslím si, že naši vyučující mají od nich opravdu velkou podporu, co se týká práce uživatelů se specifickými potřebami. Ale třeba na IVIGu, když jsme se o tomhle tématu bavili, tak jsme narazili i na takové oblasti, jako je třeba dyslexie a dyskalkulie, která se třeba na vysokých školách už vůbec neřeší. A kdo jiný by měl řešit než knihovnice, a tím už předávám slovo.
Takže dobrý den. Já vás moc vítám na dnešním setkání, na tom našem příspěvku. A chtěla bych začít vlastně takovým naším příběhem, tedy mým a vlastně Míši, jak jsme se vlastně k sobě dostali, protože to je důležitý vlastně pro to, co vám chceme dneska povědět. Jak jste slyšeli, moje jméno je teda Tereza Karosegy, jsem ze Zemědělské univerzity, Míša je z ČVUT, ale já v akademické knihovně působím jenom 2 roky, předtím jsem asi 13 nebo 14 let působila v krajské knihovně a mimo jiných služeb nebo prostě mého zaměření jsem se věnovala uživatelům se znevýhodněním. Především teda se zrakovým a s mentálním postižením. Proč to všechno říkám? Když jsem o tom přišla vlastně na, protože pro mě je to teda přirozenost vlastně těmhle uživatelům se věnovat, prostě přijde mi to naprosto jasný a srozumitelný, ale ne vždycky to tak bývá, takže pokud se budu opakovat a budu vám říkat věci, které znáte, vím moc dobře, že je dobrý to opakovat a říkat to znova, proč vlastně tyhle všechny služby děláme. A když jsem teda přišla do té vysokoškolské knihovny, tak jasně pochopíte, že osoby s mentálním postižením mi vypadly z té mé cílové skupiny, protože na vysoké škole nejsou. A tak jsem se začala pídit, jak bych jinak mohla pomáhat prostě těm, kteří nemají úplně rovnou startovní čáru, jako my ostatní. A vlastně přišla jsem na Míšu a na její projekt nebo materiály, který vlastně dělá pro, a to řekne už ona teda vlastně sama, a tak začal náš teda příběh spolupráce se studenty se specifickými potřebami. Takže také vám přeju dobré dopoledne všem tady dámám pánům přítomným i těm online. Jméno už bylo řečeno, jsem Michala Morisková, pracuji s ústřední knihovny ČVUT a ta příčina nebo to, co Tereza našla, bylo, že my vlastně od roku 2019 jsme začali vytvářet nějaké podpory pro studenty se specifickou formou učení, což je vlastně hlavně dyslexie, pod tím je rozumět. S tím, že my jsme se k těm dyslektickým studentům taky dostali víceméně náhodou, protože jsme se chtěli v tom roce zúčastnit jednoho projektu, který chtěl pracovat se znevýhodněnými skupinami, tak jsme přemýšleli, jakou znevýhodněnou skupinu my jsme u nás na vysoké škole našli. A oslovili jsme naše středisko pro podporu studentů se specifickými potřebami, což vlastně taková ta střediska jsou v našich vysokých školách. U nás je to takzvané středisko ELSA. A ptali jsme se, jaká vlastně skupina studentů s nějakým znevýhodněním je jakoby u nich nejvíce zastoupena a dozvěděli jsme se právě, že jsou to dyslektici. Pak jsme nakonec projektu se ani neúčastnili, protože jsme si řekli, že tolik jakoby tomu času nebudeme věnovat, ale říkali jsme si, že ta informace o tom, že vlastně tady studenti jsou, že jich je takhle hodně a vlastně potřebují nějak pomoc s tím studiem, protože z té strany ELSA jako byly nějaké nápady, tak jsme si říkali, že to asi není úplně špatný se jim začít věnovat a vytvořili jsme takový kurzík v Moodle, elektronickou podporu, kde vlastně jsme zpracovali nebo přepracovali, my máme na webu příručku, jak psát závěrečné práce, a tak to jsme právě převedli do nějaké formy, která by pro tyhle studenty měla být lépe uchopitelná a vstřebatelná, takže jsme si pohledali z texty, zkrátili jsme je, zjednodušili jsme věty, text jsme rozčlenili, barevně jsme ho různě pojali, snažili jsme se to i graficky nějak jako pojmout, aby právě ta informace pro ty studenty byla prostě lépe vstřebatelná, aby jim to následně pak pomohlo při tom studiu. A při té příležitosti teda vznikla nějaká ta spolupráce s tím střediskem ELSA a od té doby tak jako navzájem o sobě víme a vymýšlíme nějaké akce. Takže následovalo, měli jsme domluvený seminář, workshop praktický, z čehož se stal díky situaci před 2 lety webinář. Takže a právě to bylo zase na to, jak psát závěrečné práce, jak vyhledávat, jak citovat, s tím, že jsme se zase pokusili tu formu a tu prezentaci přizpůsobit těm studentům s tou dyslexií, které se přihlásili. No a poslední taková větší akce, co tak jako, protože mezi tím mám různě, oni z ELSA posílají studenty třeba na konzultace, a poslední taková větší akce, nebo mě takové zajímavost byla, že jsme si domluvili exkurze v knihovně, protože to zase
od kolegyně z Elzy víme, že oni ty studenti nebo vůbec uživatelé, co mají problém se čtením, tak jako mají určitý ostych nebo zábrany chodit do knihovny. Co by tam dělali, když jsou tam ty knihy a oni s nima mají problém. Ale přitom už netuší, co všechno dalšího ty knihovny můžou poskytnout a že v současné době to není jenom o těch knihách, ale že ty zdroje jsou a jsou elektronické, což je mnohem víc pro ně příjemnější zdroj, protože tam třeba můžou se s tím textem pracovat, můžou si ho upravovat, což je pro ně důležitý, zrovna tak třeba i jako pro nevidomí. Takže jsou tam ty elektronické zdroje, jsou i jiné formy, jak vlastně se k těm informacím dostat a co mi třeba jim právě může, a že jim může knihovna pomoct, knihovníci jim můžou poradit třeba právě v oblasti, jak vyhledávat, jak citovat. Takové ty kompetence, které student na vysoké škole potřebuje v každém případě, protože vždycky bude minimálně psát bakalářskou práci nebo pak potažmo magisterskou. Takže a navíc ta knihovna jako prostor jim může fungovat jako dobré studijní prostředí nebo potkávání se. Některé ty studenti mají potřebu třeba se učit ve skupinách, využívat týmové skupiny, někdo zase se chce učit v klidu a sám, tak třeba kde je, tak se může využít nějaká individuální studovna. Takže takhle jsme, takže z těchto důvodů vlastně si nás Tereza našla, že jsme začali pracovat s těmi vědeckými studenty. A bylo to samozřejmě pro mě štěstí, jako najít někoho poměrně blízko, kdo už něco dělá, má vypracovaný materiály, zjistit, jak to vlastně funguje. A teď se tady dostávám k tomu, co budu asi pořád prostě opakovat a vždycky, protože to vychází z toho jednoduchého principu, že knihovny jsou tady pro všechny, bez rozdílu. A tím pádem i ta vysokoškolská knihovna by měla bořit ty bariéry pro ty, kteří prostě zkrátka dobře je tam mají. A je to pro mě prostě nesmírně důležitý a proto myslím, že je to nesmírně důležitý neustále opakovat, že prostě jsme tady pro všechny a že zkrátka dobře, pokud to dává smysl, tak bychom prostě ty svý uživatelský skupině měli vyjít vstříc. Když jsem se s Míšou seznámila, ona mi vlastně řekla, jak dobře jim to tam funguje s tím střediskem pro podporu studentů se specifickými potřebami, tak to byl pro mě aha moment, protože ne všude a na všech univerzitách to tak funguje. A to bylo vlastně potom i důvodem, proč jsme dál pokračovali, proč jsme dělali ten pilotní průzkum, jak to vlastně funguje na těch jiných vysokých školách, k čemu se vlastně dostanu. Ale protože jsem vycházela opravdu z té své praxe dlouholeté a tedy z veřejné knihovny, když samozřejmě vysokoškolské knihovny jsou také veřejné, ale opravdu na té úrovni té krajské knihovny nebo městské knihovny, tak tam jsem vycházela hlavně z materiálu takzvaného handicap friendly, možná znáte, prostě princip nebo metodika, která vlastně ukazuje, pomáhá, inspiruje vlastně, jak nastavit ty služby v těch knihovnách, jaký má být váš web, že máte spolupracovat prostě především s tou místní komunitou a s těmi organizacemi, které působí v tom městě a je zaměřená vlastně na takové čtyři roviny, nebo jak bych to řekla, pro čtyři druhy postižení, to znamená pro osoby se zrakovým postižením, sluchovým postižením, s mentálním postižením právě a s tělesným postižením. A tenhle ten princip, který tam je vlastně popsán, takový návod a inspirace, tak jsem si říkala, tak jestliže je aplikovatelný prostě v té knihovně, kde jsem působila já, tak bude třeba aplikovatelný i v té vysokoškolské knihovně. A tady právě přišlo takové další aha moment, že nejenom, že všude to nefunguje tak perfektně, jako u vás, nebo tady na Masarykově univerzitě nebo na ČVUT, ale že vlastně ani tenhle ten standard není možný úplně aplikovat v té vysokoškolské knihovně. Za prvý se věnuje jenom těmhle čtyřem oblastem. Vůbec tam nemáme ty osoby s tou dyslexií nebo s poruchami učení. Prostě tam není popsaný, jak jim pomáhat nebo jo, jak nastavit správně ty služby. A navíc vlastně vysokoškolská knihovna, když máte prostě normální městskou knihovnu, tak ten management si může nastavit svůj cíl
kterou skupinu, z které skupině se chce věnovat, můžete přizpůsobit svoje webovky úplně poměrně jakoby komfortně. Když to na vysoké škole většinou, nebo v některých případech, jako třeba v případě České zemědělské univerzity, náš web je zároveň webem univerzity, to znamená, jsme tam součástí, takže kdybychom ho chtěli měnit a chtěli, aby byl přístupný pro osoby se zdravotním postižením, tak musíme spolupracovat prostě s tou, nemůžeme udělat sami to rozhodnutí, jo? Takže to byl taková další bariéra, na kterou vlastně jsem jako narazila, že to není úplně aplikovatelný na ty vysoké školy. A další, a o tom všichni víte, a už to tady Míša vlastně i zmínila, na všech vysokých školách jsou ty střediska, které podporují studenty se specifickými potřebami, a oni vlastně tak trošku dělají to, co dělají ty veřejné knihovny, jinak v tom v těch místních působností. Oni vlastně dělají tu primární podporu těm studentům, ať už se jedná o jakýkoliv znevýhodnění nebo prostě postižení. A to klíčové je právě ta spolupráce. Jestli teda vlastně, já jsem si říkala, jestli vůbec ta knihovna má nějaký prostor, jak teda pomoct, když jsou tady ty střediska, které samozřejmě evidují ty studenty, kteří už mají, ale samozřejmě nějakou diagnózu, takže vědí, jaká skupina těch studentů na té vysoké škole je, jaký druh postižení mají, mají k tomu nejrůznější možnosti, jak jim pomoci, jak je podpořit, i zpracovávat ty materiály. Ale když jsem zase mluvila s Míšou, tak Míša říkala, no a my s nimi spolupracujeme, a oni, ta středisko Elza naopak nás kontaktuje a chce, aby jsme pro ně dělali materiály, a když učíme citace a vyhledávání, tak aby ty materiály byly přizpůsobeny. Takže jsem říkala, aha, takže je tady prostor pro tu knihovnu, nemusí jenom ty střediska všechno zastřešovat a všechno pokrývat, to je jedna věc. A druhá věc je, že říkám, zase to budu zdůrazňovat, ta spolupráce je nesmírně důležitá. A když nefunguje, no tak jako, co teda dělat? A to nás vlastně vedlo k tomu, že u Míši to funguje, u nás ne tolik na univerzitě. A jak je to teda na ostatních univerzitách? Víme o těch dobrých praxích, že jo, z Masarykovy univerzity, Ostravská univerzita, ELSA, řada dalších, ale jak je to prostě na dalších, na těch dalších univerzitách, jak to vlastně dělají, komu poskytují ty služby, jak je mají nastavený a tak dále, protože... A jestli spolupracují s knihovnou. A jestli hlavně spolupracují s tou knihovnou, a pokud, tak ano. A pak ještě byl další moment, že přesně, jestli by byli třeba ochotní tu svoji dobrou praxi s námi sdílet, vyměňovat se prostě ty zkušenosti, posouvat sebe a třeba nás. A tak vlastně vzniknul dotazník, kde jsme využili samozřejmě Asociace vysokoškolských knihoven a tu možnou snadnou komunikaci vlastně s těmi vysokoškolskými knihovnami. Vytvořili jsme dotazník, kde jsme se ptali, věnujete se službám se studentů se specifickými potřebami? Ano, super. Které skupině se věnujete? Spolupracujete se střediskem? V jaké míře? A co vlastně děláte? A s tím, že ten dotazník, teda nám přišlo nám 20 responzí, odpovídací mělo do 31. ledna, takže jsme to nějakým způsobem zpracovali, těch 20 responzí se zdá hezký, když si člověk vezme, že jsme oslovili knihovny na 24 vysokých školách, ale bohužel teda vysokoškolské knihovny mají tu neblahou vlastnost, že mají někdo různé fakultní knihovny, oborové, takže jako těch knihoven mohlo samozřejmě odpovědět víc, ale my těch 20 bereme jako, že docela slušný výsledek, nehledě na to, že z toho pak 14 knihoven odpovědělo, že vlastně tohle problematiku nějakým způsobem řeší. Samozřejmě jednotlivě marginálně, tak jsme si říkali, že to téma je opravdu může zajímat. Konkrétně teda vyšlo to, že nejvíce se samozřejmě zaměřují na studenty s postižením nebo s handicapem zrakovým a s fyzickým postižením, s tím, že mají takové nastavené ty služby, různé speciální lupy, softwary, čtecí zařízení, pro ty handicapovaní uspůsobený prostor, nějaký vyčleněný prostor, kde to ergonomicky jim vyhovuje. Méně už pak se řeší ty studenti se sluchovým postižením a s těmi specifickými poruchami učení, což je právě ta dyslexie, tady odpovědělo 7
sedm dňoven, že to řeší, a když pak jsme se ptali na ty konkrétní, nějakou konkrétní praxi, tak jediná odpověď byla konkrétní, kromě těch našich, což už jsem tady jmenovala, že teda ještě poskytují, že dělají korektury závěrečných prací. Jinak tam byly už blíže nespecifikovat, a pak takový marginální se věnují teda se studentům s autistickým spektrem, autistického spektra a jinými handicapy, které ale nikdo už dál nespecifikoval. Já tady mám tabulce právě ty jednotlivé formy, jak ty knihovny pracují s těmi studenty, převážně studenty se s tím znevýhodněny. Bude to k dispozici, takže to nebudu číst. A my jsme si řekli, protože ta skupina je docela velká a že přece jenom jako pojmout to všecko je docela jako velký balík, takže jsme si řekli, že se zkusíme na něco zaměřit a s tím, že jsme si řekli, že to budou teda ty studenti s dyslexií, já teda doufám, že v tomto směru jsem já nepůsobila příliš intenzivně na Terezu, ale já si myslím, že ty důvody, co pro to máme, jsou docela jakoby podstatné. Jedna věc je, že právě ty ostatní handicapy řeší ten metodický pokyn, standard handicap friendly. Druhá věc je, že těch studentů, nebo ty dyslexie, nebo problém s dyslexií, nebo s poruchou učení, podle oficiálních zdrojů má až 8% populace, což je docela velké číslo. A třeba i co víme od těch kolegy z Elzy, tak těch studentů, který jim se přihlásí, který se jakoby k tomu přiznají, respektive který už mají tak velké problémy, že to studium nedávají bez nějaké jakoby pomoci, nějakého vnějšího zásahu, nějakých těch modifikací studijních, tak je jakoby mnohem jakoby víc, než prostě se jakoby k tomu přizná. Takže jsme si řekli a navíc se ukázalo právě třeba i díky té spolupráci s Elzou, že vlastně ono, třeba i ty veřejné knihovny pracují s dyslektiky, tady zase je směrnice INFO o knihovnách, o knihovnických službách osobám s dyslexií, ale tam se hodně jakoby klade důraz, nebo já to tak cítím a pojmenovala jsem si to, že jako hodně řeší to čtenářství, jako podpora čtenářství, jak ty uživatelé jakoby dostat k tomu, aby četli, nebo prostě střebávali ten text tohle s tou formou. Ale my bychom chtěli, a i říkám, to se tak ukázalo s tou spolupráci s Elzou, to zaměřit právě na ty podpora těch studentů k získání informací, podpora v tom, pomoci jim v tom studiu, jak si získat informace, jak je zpracovávat, prostě jim přizpůsobit ty informace tak, aby pro ně byly uchopitelné. Takže to jsme si řekli, že jako tohle je náš cíl. S tím, že chceme vytvořit právě nějakou skupinu, která by to pracovala, sdílet nějaký prostor, kde by se sdílely ta dobrá praxe, ty dobré rady, ty poznámky. A samozřejmě ideální by bylo, kdyby jsme tady vystoupili za 2 roky a řekli jsme, všechno funguje a je to tak, tak, tak. A jsme si tak řekli, že proč tady být letos, ale pak jsme si řekli, že za 2 roky už je docela pozdě. A že třeba doufáme, že do roka a do dne se nám podaří něco takového vytvořit. Takže budeme rádi, když se k nám přidáte a vytvoříme nějakou pracovní skupinu a za 2 roky tady velkém něco představíme všechny naše. Nehledě na to, že co bych si myslím, že je to samozřejmě všechny zdravé, kdo se zúčastnit můžete, ale minimálně budete mít informaci, že něco takového se chystá, někde něco takové existuje. A myslím si, že teda je to vlastně vhodné pro ty studenty středních škol, protože naše cílovka je jasná, to jsou vysokoškolskí studenti, ale když pak píšou ty na středních školách různé odborné práce, seminární, ročníkově, závěrečné, tak v tomhle tom by jim to taky vlastně mohlo pomoct. Takže myslím si, že to, že jsme tady letos už, takže snad tolik nevadí. A naopak budeme rádi, třeba do koho to zaujme, tak ať se tam přidá, nebo kdo to řeší, tak určitě se nebráníme, až budeme mít někde nějaké ty výsledky, aby je kdokoliv použil. A děkujeme teda. A je tady prostor pro dotazy. Vyzýváme i kolegy online. Já jsem sledovala chat, jestli se tam něco objeví, ale zatím se tam nic neobjevilo, takže můžeme naživo. Můžeme se ptala, jestli tady při té aktivitě plánujete mikrofon. Naštěstí.
Tak já bych se zeptala na jednu věc, která se týká právě těch aktivit s těmi studenty se specifickými potřebami. Když bude teď v rámci komise tady ta pozornost věnována tomuhle tématu, plánujete spolupráci s nějakým odborným pracovištěm třeba nebo s nějakým odborníkem, který vyloženě ty vysokoškoláky sleduje dlouhodobě, nebo plánujeme nějaké společné vzdělávání tady v tomto směru, protože samozřejmě mě by zajímalo, jestli třeba budeme i my, členky IVIGu, mít možnost třeba projít nějakým kurzem, nějakým vzděláváním, které je důležité ve chvíli, kdy pracujeme s touto cílovou skupinou. To je asi možná dobrý nápad, protože jinak my třeba v tuhle chvíli už spoléháme v uvozovkách na tu Elzu, ale je pravda, že když jsme začínali s těma našima materiálama, tak jsme měli tady u nás na přednášku právě, řekla bych, naši největší specialistku, paní doktorku Lenku Krejčovou, skoro konci teda půjde knihovnici, takže pro nás měla velké pochopení. A ta nám prostě udělala přednášku přesně o tom, co je to dyslexie, jak to funguje, jak se s těma lidma pracuje. I to právě třeba pro nás trošku víc zaměřila na tu práci s těma informacemi a tohle. Takže možná, že to je dobrý nápad si to ještě zopakovat, až bude nějaká takhle aktivita. Nebo umožnit i jiné. Ano, ne, aby právě se současně. My si ji nenecháme teda pro sebe. Ale myslím si, že i ty na těch jednotlivých střediskách záleží, jak kde jsou schopni vlastně o tomhle s tom partnerovat, což asi taky by určitě třeba u nás v Týleze byli ochotní. Tak, ještě nějaký další dotaz? Co kolegové online připojení, chtějí se na něco zeptat? Já bych ještě dotaz měla, protože já až opravdu díky tady kolegyním se mě jako poprvé došlo, že vlastně mám pocit, že dyslexie se řeší na základce a pak už to tak nějak jako vymizí a už se o to jako nikdo nezajímá a došlo mi, že to je vlastně úplně slepá skvrna jako na těch univerzitách. A já mám právě pocit, ale teď to nemám ničím podložené, ale mně přijde, že u nás jako zrovna Tejresia s poruchami učení nepracuje. Nebo aspoň nikdy za dobu, co já mám nějaké předměty a co se mi objevili nějací jako studenti, nám chodí upozornění, vážení učiteli, ve vašem kurzu je student, který má tyto a tyto specifické potřeby a je potřeba tomu takovým a takovým způsobem přizpůsobit tu výuku. A nikdy se mi nestalo, že by mi přišlo nějaké upozornění tady v tomhle ohledu. Tak jsem se chtěla zeptat, jakým způsobem ta Elza je teda jako odchytává ty dyslektiky. No, ono to funguje. Musí tak, se přihlásit sami. Oni ty studenti, když jakoby nastupují na školu, i třeba když už dělají přijímačky a chtějí mít nějaké, oni to nejsou úlevy nebo prostě jsou to modifikace, protože oni musí splnit ty náležitosti, to nejde, jako že nebudou dělat testy a tak. Tak musí si zažádat a musí se prostě registrovat, oni mají registrovaný. Oni je pak diagnostikují, právě nastaví různý ty řeší právě to funkční nastavení toho studia, protože každý to má trošku jinak a pak komunikují s těma, pak posílají těm učitelům ty modifikace. Takže oni je mají registrovaný, ale to jsou opravdu jenom ti, nebo i z jejich jakoby zkušeností, co vlastně už to je tak velký problém, že prostě potřebují nějakou takovou tu vnější pomoc. Spousta lidí jakoby to zvládá, protože jsou to i vysokoškoláci, takže výší svého intelektu mnohdy, nebo už mají prostě nějaké techniky, kde jim to funguje. Tak, ale třeba v průběhu studia zjistí, že už tady prostě to nestačí. Ta šedá zóna pravděpodobně, kdyby ty knihovny jako mohly mít prostor se jako realizovat. A myslím si, že když bude někde, jakože tady je pomoc pro studenty, kteří mají problémy s učením, tak pak to zapomíná, když mají prostě problém s učením, tak prostě třeba jim to taky pomůže, že prostě budou mít nějaké materiály, budou mít materiály upravené, kde se budou líp číst, nebo to, nebo budou vědět, ty materiály i tablicky a pak třeba můžou použít nějaký software na čtení a oni to přečte a tak dále. Ráda. Já si to dovolím teda asi pokrytí. Ano, já marně odčitu. Ano, od kolegyně Kristýny Baulové, která bude mluvit za chvíli. Míšo, říkali jste, že máte už přizpůsobené nějaké materiály. Byli byste ochotné třeba část ukázku z nich sdílet, abychom se mohli inspirovat my ostatní? Mě by to zajímalo. Ta ukázka tam byla, ten obrázek předtím. Tady. Tak to je taková menší ukázka toho, jak ten materiál vypadá. Je to v Moodle,
s tím, že třeba ty materiály máme jakoby, jedno je PDF, aby si to mohli vytisknout, aby si jim to lépe četlo, tak máme jako prezentaci, aby si právě s tím, oni třeba mohli stačit třeba zvětšit. Tak jestli jsi schopná to jakoby dělat? Ano. Ostatním. Ano. Tak s tím jsem tam šla, že to bude jedna z těch položek. Takže možná zase další pozvánka do pracovní skupiny IVIK a do konference Výchova, pokud to někoho zaujalo, protože asi se tomu budeme nějak věnovat. Tak já vám pro tohle chvíli moc poděkuju. A případně doufám, že nám na konci ještě zbyde troška prostoru, abyste si to mohli rozmyslet, co vás ještě bude napadat za dotazy. A já bych poprosila kolegyni, já to musím říct, paní inženýrka Tereza Šímová, protože my tady na Fildě inženýry moc nemýváme, která přijela taky z České zemědělské univerzity. A teď prosím vás si přepněte všichni, protože se dostáváme do trošku jiné oblasti. Od studentů s poruchami učení se dostáváme v podstatě k poruchám v publikačním procesu, odborném, akademickém. Protože Tereza přijela představit projekt Stop predátorským praktikám. A věc, kterou já na tom projektu musím vyzdvihnout a která mně přijde úplně skvělá, je ta, že oni od začátku plánovali, že budou vytvářet nějaký výukový modul a že bude koncipovaný takovým způsobem, aby ho mohli sdílet dál a poskytnout vlastně dalším kolegům, kteří s ním budou moci pracovat, což mně přijde úplně skvělé a tímto tedy to předávám slovo. Děkuji za milé úvodní slovo. A jak bylo řečeno, tak bych vám tady dneska ráda představila naší iniciativu Stop Predatory Practice. Pokud byste chtěli tu prezentaci mít hned, tak jsem tam přidala QR kód a můžete si ho naskenovat a mít prezentaci i hned k dispozici. Ale, aha, tak si vás nenaskenujete, tak tak nevadí, tak budete mít dispozici potom určitě tu prezentaci. Já bych ještě v krátkosti představila, co jsou to ty predatorské praktiky pro všechny, aby jsme si sjednotili nějak to, vlastně, na co jsme se zaměřovali. Predátorské praktiky jsou vlastně takové praktiky, které parazitují na modelu otevřeného publikování, na open accessu. Typicky je to třeba časopis, který nedbá na kvalitu recenzního řízení a publikuje vlastně kdejaký materiál, který mu někdo zašle a zaplatí za něj. Tím vlastně narušují ten model vědecké komunikace a je to velký problém vlastně pro celou vědeckou komunitu. Právě na predátorské praktiky se zaměřuje naše iniciativa, my se snažíme vlastně bojovat proti ním a nějakým způsobem dělat osvětu o této problematice. Tak proč naše iniciativa vlastně vznikla? Já pracuji, jak bylo řečeno, jako učící knihovník na České zemědělské univerzitě a ještě částečně pracuji i na Filozofickém ústavu Akademie věd, kde pracuji jako open access specialista. A vlastně v obou těch mých profesích se prolínala právě ta problematika predátorského publikování. Čím dál tím více vlastně se na mě obraceli jak začínající studenti, doktorandi, tak i vlastně pokročilejší seniorní vědci. A všichni měli podobné dotazy, jak poznat predátorský časopis, jak se vyvarovat publikování predátorskému časopisu. A jak vlastně třeba nakládat s těmi e-maily, co vám chodí, publikujte s námi, budete mít velký dosah. Máme super impact faktor a tak podobně. Ty dotazy se vlastně začaly hromadit a už to bylo takové náročnější a všechny odpovídat. A zároveň jsme vlastně i s kolegyněmi, se kterými jsme dali dohromady tu iniciativu, už delší dobu mapovali prostředí v Čechách a zjišťovali jsme vlastně, jaké iniciativy se tady pohybují právě v oblasti otevřeného přístupu, respektive boje proti těm predátorům. A vlastně kromě, bych řekla, iniciativy Vím, kde publikuji, což je vlastně překlad anglické jako iniciativy Think Czech Summit, tak se tady moc nic nedělo. A shodou okolností v listopadu loňského roku šla kolem nás výzva od americké Internship Academy, Inter-Academy Partnership, takové společnosti, která vlastně zahrnuje nebo sdružuje akademie po celém světě, tak vyhlásili vlastně takovouhle grantovou výzvu a my jsme na ní narazili a zkusili jsme vlastně zažádat o ten grant. Potom vlastně, co jsme prošli nějakým přijímacím řízením, tak se nám povedlo získat takový krátký tříměsíční projekt a tím vlastně odstartovat tu naší iniciativu. Tady už
můžete vidět, kdo vlastně za iniciativou stojí. Ta iniciativa je zaštítěná Filozofickým ústavem Akademie věd, ale jsou tam vlastně členky i z České zemědělské univerzity, třeba Tereza, kterou jste slyšeli, nebo Kristýna, která bude mluvit po mně, a nebo druhá Kristýna ještě u nás, aby se to dobře pletlo. A je tam také zástupkyně Akademie věd České republiky, nebo knihovny Akademie věd České republiky Iva Burešová. Zároveň vlastně já, Tereza i Kristýna jsme členky IVIGU, takže právě proto jsem tady dneska. A takže v této společnosti jsme vytvořili iniciativu, která se právě snaží podporovat tu osvětu o predátorských praktikách. My jsme si říkali, jak vlastně můžeme nejlépe bojovat proti těm predátorům. A po nějakých krátkých diskuzích jsme zjistili, že nejlepším způsobem je vzdělávání. Myslíme si, že vlastně to, že můžeme vzdělávat další lidi o tom, jak se vyvarovat právě publikování v predátorech, tak to je ta naše největší zbraň. Z toho důvodu jsme se vlastně rozhodli, že uděláme ten výukový otevřený modul, který bude vlastně k dispozici komukoliv, kdo by chtěl vzdělávat o těch predátorských praktikách. Stáli jsme vlastně před problémem, že jsme nevěděli, jaké problémy řeší aktuálně vědci po celé České republice. Z toho důvodu jsme vlastně uspořádali takovou diskuzi, online diskuzi, kde se nám připojilo přes 50 vědců, knihovníků, studentů a ostatních nadšenců do publikování z celé České republiky. A zjišťovali jsme tam právě, jaké potřeby mají, co je nejvíce pálí v té oblasti predátorských časopisů, na co bychom se měli zaměřit v našem výukovém modulu. V té diskuze jsme vytvořili takový report, který shrnuje právě požadavky na, nebo požadavky, který shrnuje to, co vlastně padlo v té diskuzi, shrnuje ty nejpalčivější témata, které jsou řešeny na území České republiky, to vlastně, co tady trápí vědce, co tady trápí knihovníky a tak podobně. Zase tam máte QR kód, který ale nevidíte, tak si ho naskenujete. No a to moc vládě, jo, tak je to fajn. Tady vlastně je výsek z toho reportu, kde jsou vlastně znázorněny ty nejdůležitější témata podle toho, co vlastně zešlo z té naší diskuze. Jak vidíte, tak nejvíce zajímá, nebo největším problémem je to, jak vlastně identifikovat predátorský časopis, nebo respektive jak identifikovat důvěryhodný časopis. To je vlastně otázka, na kterou se často nás ptali už předtím a i vlastně nám to ta diskuze potvrdila. A je to otázka, na kterou není snadné odpovědět. Vlastně dneska už není možné využívat nějaké listy, které byly dřív v dispozici, predátorské listy, nebo listy predátorských časopisů. Už vlastně není možné jakoby binárně říct, jo, to je predátor, to není predátor. Je nutné vlastně na to nahlížet z mnohem širšího spektra. Existuje vlastně celé spektrum, celá šíře znaků, které musíme pozorovat těch predátorů. A existuje tam také velká taková šedá zóna, kde jsou časopisy, které úplně jako nejsou jednoznačně predátorské, ale mají nějaké znaky, které úplně neodpovídají té nejlepší publikační etice. Tady na ty témata vlastně jsme se právě v rámci našeho výukového modulu snažili zapojit. Ten náš vzdělávací modul se skládá vlastně ze dvou částí. Z výkladové části a potom z takových interaktivnějších cvičení. Celý ten výukový modul, jak už jsme řekli, já i Tereza, tak je vlastně otevřený, je licencovaný pod licencí Creative Commons, takže je volně dostupný komukoliv, kdo by si ho chtěl použít nebo ho nějak modifikovat. Je dostupný v současné době v češtině, ale v nejbližších týdnech bude dostupný i v angličtině, teď ono překládáme. Zároveň ten vzdělávací modul je vlastně takový modulární, že je jednoduché vlastně ho rozložit a složit jako stavebnici z Lega, tak jak se bude lektorovi hodit. Takže pokud budete chtít použít pouze prezentaci nebo pouze část prezentace, tak můžete, pokud jenom jedno dvě cvičení, tak také můžete. Je to čistě na vás, jak si to poskládáte. Co se týče obsahu, tak vlastně témata, které jsme do prezentace, do té výkladové části zapojili, můžete vidět za mnou na slajdu. Co je dobré na té prezentaci, tak je to, že vlastně obsahuje nejen tu samotnou prezentaci, nejen samotný PowerPoint, ale také vlastně přepsané mluvené slovo. To znamená, i člověk nebo lektor s nějakou minimální znalostí o predátorských praktikách, tak teoreticky po přečtení toho mluveného slova pro jítí prezentace by měl být schopen jak takž odprezentovat něco o predátorských praktikách. V druhé části vzdělávacího modulu už máme ty interaktivní cvičení.
kdy vlastně navazujeme na model EUR, kde na začátku se snažíme evokovat ty studenty, ty participanty, zjistíme, co vlastně už o predátorech vědí, jaké jsou jejich očekávání a poté na tom už vlastně navazujeme cvičeními. V tom prvním cvičení, které tady můžete vidět, je zvlášť důležitost, se jmenuje to cvičení, tak v tom cvičení vlastně studenti jsou vyzváni, řekněme, k diskuzi. Mají se řadit různé znaky od toho, které považují za různé znaky časopisů, důvěryhodnosti časopisů, a mají se řadit od toho, co považují za nejdůležitější, po to, co považují za nejméně důležitější. Tím vlastně se snažíme vyvolat nějakou diskuzi a zapojit, zpřítomnit ty studenty ve výuce. Další dvě cvičení, poznej predátora a cestujte z predátorů, už jsou velice prakticky zaměřené. V obou cvičení vlastně si studenti vyzkouší prakticky, jak poznat predátora, jak si projít vlastně web třeba časopisu nebo konference a na jaké znaky se zaměřit v průběhu toho prohledávání nebo posuzování té kvality toho časopisu. A v poslední části už probíhá reflexe, kdy vlastně se snažíme reflektovat se studenty, shrnout to, co si naučili, co si budou odnášet, co budou používat v praxi. Já jsem si pro vás tady připravila právě ukázku z toho našeho jednoho cvičení. A ukážu vám tady teď dva print screeny z časopisů. Jeden z nich je predátorský a jeden z nich je jakoby ten originál. Tak který si myslíte, že je ten originální, který je predátorský? Tak tady je Bčko. Tady ještě jednou A. Ještě jednou vám to ukážu. Překliknu. No. A schválně se teď zeptám, kteří z vás si myslí, že Ačko je ten predátorský časopis. Jak vidím, že 4-5 zhruba lidí. A kdo si myslí, že Bčko je predátorský časopis? Trošku víc. No a máte pravdu, vy, co jste hlasovali pro Bčko. Bčko je predátorský časopis. A já osobně, když jsem to viděla poprvé, tak jsem to uhodla taky špatně. A vlastně jedná se o takzvaný Hitchcock Journal, což je vlastně takový typ predátorského časopisu, který ukradne celou identitu toho časopisu od názvu přes nějaké citační metriky až po třeba grafickou úpravu. A přesto, že vlastně tady u toho, nevím, se asi bude to ukazovat. I přesto, že toho časopisu se mi zdá, že tam je víc informací, je tam třeba informace, jak zaslat časopis, jak zaslat článek, kdo jsou členy redakční rady a tak podobně. Takže to je jenom mojí neschopnosti, děkuju. Takže tady jsou vlastně i ty informace nějaké doprovodné, což třeba tady u tom předchozím jakoby skoro nic není za informace. Tak přesto tohle to je vlastně originální časopis a tohle to je ten predátorský, který je právě ztracený. Zrovna včera jsem to zkoušela, ten jejich web, a nefungoval ten predátorský časopis. Tak nevím, jestli už se jim to povedlo zatrhnout nebo co se stalo. A jenom tady povšimnutí, tady je warning. Varování, že asi tam je něco špatně, takže dávejte si pozor, když uvidíte nějaké varování na nějakém webu časopisu, tak asi existuje nějaká predátorská duplicitní stránka toho časopisu. K té naší, nebo k tomu našemu výukovému modelu jsme vytvořili takovouhle metodiku, která vlastně toho lektora provádí krok po kroku tím, jak by měl s tím naším výukovým modelem postupovat. Ta metodika slouží zároveň i jako rozcestník, takže tam najdete veškeré linky a odkazy na ty místa, kde můžete najít právě cvičení, kde můžete najít prezentaci a tak podobně. Takže tato metodika je opravdu důležitým dokumentem, který vám pomůže určitě se tam v tom našem modulu lépe orientovat. Součástí toho našeho projektu byla i popularizační aktivity. A z toho důvodu já tady používám ty trošku infantilní kreslené postavičky, říká se jim Bitmoji. A vlastně my jsme součástí toho projektu právě zapojili studenty středních škol, Kristýnu, tady ta slečna, a Štěpána, v rámci vlastně programu nebo stáže Otevřená věda, který funguje pod Akademií věd, tak jsme je zapojili právě do tvorby různých popularizačních textů a videí a postů na sociální sítě. Takže pokud byste chtěli, tak budeme rádi, když nám dáte follow nebo nějaký like na Open Scientist. Jsme na Facebooku, TikToku a Instagramu. Takže budeme určitě rádi, když nám dáte follow a když nás budete sledovat. Zároveň
se dozvíte i něco zajímavého třeba o otevřené vědě a o predátorském publikování. Jaké máme plány do budoucna s tou naší iniciativou? Vlastně teď už náš projekt oficiálně skončil, už nemáme tu podporu od AIP, nicméně to vlastně jakou vlnu reakcí, pozitivních reakcí, ten náš projekt vyvolal, tak nás to vlastně žene dál, aby jsme nějakým způsobem rozvinuli ten projekt, naší iniciativu. Určitě plánujeme udržet při životu ten náš výukový modul a budeme moc rádi, pokud nám poskytnete zpětnou vazbu na něj, pokud byste se o něj rozhodl používat. Máme tam i v té metodice vlastně odkaz na dotazníček na zpětnou vazbu. Takže pokud byste ho použil někdo a něco by se vám tam nezdál, nelíbilo se vám něco, viděli byste nějaký prostor pro vylepšení, tak my budeme opravdu rádi, pokud nám to dáte vědět nazpátek, aby jsme to mohli zlepšit. Zároveň my sami budeme na CZU a na dalších univerzitách zkoušet ten náš výukový modul na studentech a budeme nadále pokračovat vlastně na té diseminaci na, a popularizačních aktivitách. No a Bůh ví, co nám přinese další kroky, jaké budou, nevíme, uvidíme, jsme otevření všemu možnému, protože ten zájem o tu naši iniciativu a vlastně o tu popularizaci tohohle tématu, této problematiky je velký, takže možná se s tím posuneme i někam dál. My už je tohleto všechno, ještě tady jednou zveřejním, nebo připomenu tuhle webovku, tam vlastně najdete všechny věci, které se týkají naší iniciativy, veškeré informace o tom. A zároveň jsou tady i kontaktní údaje na mě, pokud byste měli nějaké dotazy, tak určitě se obraťte, ať se to bude týkat predátorů nebo něčeho jiného, tak budu ráda. Tak já vám tímto děkuju za pozornost a jsem připravena na nějaké dotazy případné. Tak, prostě pro dotazy, prosím. Ano. Počkej na mikrofon, prosím. Tak děkuju. Já bych se zeptala, jestli je to třeba přenositelné pro jiné třeba knihovny nebo univerzity a tak, jestli ten váš kurz nebo projekt se dá použít, prostě kdyby se od vás někdo pronajal, koupil, nebo jestli je to zdarma, prostě nějak použít jako... Určitě, ten modul je vlastně dostupný pod licencí Creative Commons, takže pod volně otevřenou licencí, řekněme, volně šiřitelné dílo je to. A vlastně pokud si najdete tu naši prezentaci na webu, tak ji můžete si stáhnout, převzít, použít jakkoliv chcete, můžete si i modifikovat, je to všechno pod tou volnou licencí, takže je to bezplatně použitelné pro všechny, kdo to bude mít zájem. A dělali jsme to tak, aby to bylo co nejobecnější, zároveň jako konkrétní, takže je to použitelné vlastně pro téměř pro všechny obory, bych řekla. Případně je tam možné dodat jako nějaké specifika třeba pro humanitní vědy nebo pro přírodní vědy. A to už potom asi do budoucna ještě rozšíříme. Děkuji za dotaz. Máme jeden dotaz. Aha. Dobrý den, já bych si chtěla zeptat, jaký je postup při tom, když jste teda zjistil, že nějaký časopis je predátor, tak je nějaká organizace, která to řeší? Tak doufám, že jsem rozuměla správně a ptala se na to, jak postupovat při tom, když chci poznat, jestli je nějaký časopis predátorský. Jenom jestli byste prosím vypli mikrofon, ne, to mám změna. Už je to asi dobrý. Jo. Já jsem se ptala na to, že jak jste třeba ukazovala ty dva příklady a těch časopisů a jeden jste říkala, že teď on aktuálně nefunguje, takže už to možná někdo jako zrušil, tak by mě zajímalo, že kdo jako to třeba může zrušit nebo jak to funguje. No tak to je taková zapeklitá otázka. Vlastně podle mě neexistuje žádná účinná zbraň proti těm predátorským časopisům. Vlastně jediná snaha, jak zničit predátorský časopis, může podle mě vyvinout ta redakce časopisu, třeba například v tomto případě ta redakce časopisu toho originálního, toho správného, a může zkusit třeba je žalovat. Nicméně, když to bych měla odpovědět nějak obecněji, tak si myslím, že není možné bojovat proti těm predátorům jako jednotlivec, jako třeba vědec, jestli řekne, jo, tak bojuji proti predátorům. Nejsem si jistá, jestli by to mělo úplně nějaký efekt. Nicméně, myslím si, že právě ideálním bojem je ta osvěta a případně nějaké třeba, jak to říct, informování o tom, že ten časopis je predátorský a není vhodné v něm není vhodné v něm publikovat. Nicméně stejně, i když se
se podíváme na web, tak je tam spousta časopisů, které jsou třeba indexované ve Apple Science, takže už jsou jako poměrně kvalitní, by se dalo říct podle některých metrik, přesto mají známky toho, že jsou predátorské. A tam prostě podle mě není, jakoby, jak s nimi bojovat, než se snažit jakoby, učit ty mladé vědce, mladou nastupující krev, vzdělávat je o té problematice a nějakým vlastně vtipovat ty zásady publikační etiky. Asi takhle. Asi vám to odpovědělo. Děkujem. Tak a máme prostor, takže klidně můžou dotazy pokračovat. Ano. Děkuji za zajímavý příspěvek. Vy jste se zmínila o tom, že modul v současné době překládáte do angličtiny. Máte nějaké informace, že o to právě aj zájem v zahraničí? Nebo to máte jenom pro Českou republiku a třeba studenty nebo akademiky, kteří jsou u nás ze zahraničí? Děkuji. Děkuji za dotaz. Vlastně my jsme to původně plánovali jako českou iniciativu, jako zaměřenou vyloženě na české území. Nicméně teď třeba Kristýna Paulová, co bude povídat po mně, tak ta s ním jede za 14 nebo za 3 týdny na Floridu na konferenci. Já budu mluvit teď asi za měsíc na další konferenci, taky vlastně, kde jsou všechny akademie z celého světa, takže ten přesah je tam i do zahraničí. A právě to byl jeden z důvodů, proč to překládáme do angličtiny. Kromě toho teda, že máme i na českých univerzitách zahraniční studenty, tak právě i to, aby to bylo použitelné i za hranicemi. Takže plánujeme to rozšířit. Děkuji. Tak, ještě někdo by se chtěl zeptat? Využijte prostor, jinak se zeptám já, protože já se moc zeptat chci. Tak já bych se moc chtěla zeptat, protože já jsem se účastnila té lednové diskuze a přijde mi, že tak, jak je ten modul teďka vystavěný, tak cílí opravdu na nějakou jako neznalost, naučte se rozpoznávat a tak a začínající vědci. A mně přišlo, že jeden z palčivých problémů, který tam jako zazníval, tak byl ten, že potom tady je ještě kategorie vědců, kteří nejsou neskušení a neznalí a nevědí, co činí a přesto tak činí. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli třeba tak, jak byl ten otazník s tím pokračováním, tak jestli nějaké pokračování nebude směrovat někam no, k té etice víc než k té neznalosti. No. Nevím, hlavně se mi rodí několik nápadů, jakoby, jak to pojmout, tak to vedle právě chování nebo tuhle problematiku. A myslím si, že by bylo právě třeba zajímavé jako navázat nějakým projektem, který by jako sledoval vůbec vědeckou komunikaci, to, jak lidi publikujou, proč tak publikujou, proč vlastně se rozhodnou jako jít to rychlejší, snadnější cestou a nejít tou poctivou cestou, jaký to má třeba vliv na hodnocení vědy a tak podobně, no, ale to už jsou takové otázky, které budou potřebovat nějakou vyšší analýzu a myslím si, že úplně nevím, jak bych ty postarší hrputilé věce naučila říct, že predátory jsou špatný, no, když jakoby to nemají od začátku, tuhle tu myšlenku. No, to je takový těžký oříšek. No. Jo, to souhlasím. A určitě my všichni, co s tím máme nějakou zkušenost. Tak dobře, tak já moc děkuju. Děkujte. A poprosím teďka, ano, aby se nám připojila kolegyně Kristýna Paulová, je taky z IFIGU, je také z České zemědělské univerzity. Bohužel tady dneska nemůže být s námi osobně, ale zase budeme mít možnost se podívat na prezentaci, kterou já třeba v téhle formě uvidím poprvé a moc se na to těším. Přenos z Prahy. A Kristýna se tentokrát bude věnovat víc tomu jádrovému tématu dnešní konference a to těm středoškolákům, protože bude povídat o projektu mediální gramotnosti pro studenty středních odborných škol, který realizují ve spolupráci s Pedagogickou fakultou Univerzity Karlovy právě na ČZU. A tímto předávám slovo a doufám, že bude všechno fungovat.
Já doufám taky. Super, tak jsem chtěla, že mě všichni slyšíte a vidíte. Já vás moc vítám na Sivoří. Dobré dopoledne. Mé jméno je Kristýna Paulová a zdravím vás z Brna do Prahy. Bohužel jsem se nemohla zúčastnit osobně, ale o to víc jsem ráda, že mám možnost prezentovat aspoň takhle online. Moje dnešní povídání se bude věnovat mediální gramotnosti. Nechce se mi věnovat ale moc času vysvětlováním, co je to mediální gramotnost. Děkuji za dotaz. Myslím, že 99% z nás si už pod tím termínem dokáže něco představit. A nejspíš to bude docela i odpovídat tomu, jak mediální gramotnost vysvětlují nějaké odborné definice. Já bych vám ráda na začátek položila dvě otázky k zamyšlení. Kdybych tam byla, tak po vás chci jako opravdu nějakou odpověď, ale tady se nad tím spíš jako jenom zamyslete. A mě by zajímalo, myslíte si, že jsou všichni lidé, já se takhle trošku posunu, myslíte si, že jsou všichni lidé dostatečně mediálně gramotní? Já myslím, že problém je možná u toho slova dostatečně, protože určitě se vždycky najdou nějací lidé, kteří nejsou dostatečně mediálně gramotní a vždycky je tu nějaký prostor pro zlepšení. Takže za sebe si dovolím odpovědět ne. A pokud tedy nejsou všichni lidé dostatečně mediálně gramotní, můžeme já nebo my udělat něco pro to, aby se to zlepšilo? No a já a mý kolegové jsme si na tuhle otázku odpověděli ano. A díky tomu vám mohu tady v tom příspěvku představit nově vznikající projekt, který se nazývá Mediální gramotnost interaktivně a pro všechny. Možná mediální vzdělávání interaktivně a pro všechny. Chybka. Projekt je podpořený v programu Vnitřní věci a Norské fondy, který spadá pod ministerstvo vnitra ČR. A náš projektový tým, jak už říkala Terka, je vytvořený nejen knihovníky z ČZU, ale spolupracujeme na něm i s kolegy z Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy a zkušenosti si také budeme vyměňovat z University of Southeastern Norway. Takže máme i nějakého norského partnera, který má také moc zajímavý projekt na kritické myšlení pro středoškoláky. Jak už jsem říkala, v týmu nejsou jenom knihovníci, ale také pedagogové, lektoři mediální gramotnosti, metodici pedagogiky a další. Od toho si slibujeme, že ty výstupy můžou být lepší a komplexnější. A tím se dostáváme k tomu, o čem ten náš projekt vlastně jako bude. A na to se musíme vrátit trochu na začátek mé prezentace a řekneme si, o čem to vlastně bude. Když jsme uvažovali nad tím, jak máme náš projekt zaměřit, tak jsme hned na začátku zjistili několik věcí. Za prvé, že existuje už pěkná řádka existujících projektů na tohle téma. Že jsou mezi nimi projekty zaměřené na jednorázové vzdělávací akce i dlouhodobější výuku. Existuje spousta online zdrojů. A že je vlastně jako nesmysl přidávat další projekt, další něco, co bude jenom tomu všemu ostatnímu jako konkurovat. A tak jsme se rozhodli, že se pokusíme opravdu nekonkurovat těm jiným projektům, že naopak z těch ostatních projektů na ně můžeme odkazovat, můžeme se jimi inspirovat, můžeme je propojovat. A že aby ten náš projekt měl smysl, takže se pokusíme zaměřit na mezery, na to, co v praxi chybí. A to znamená třeba i to, že se zaměříme na ty cílové skupiny, které vycházejí podle různých průzkumů jako ty, které mají v mediální gramotnosti třeba největší mezery, nebo mají problém dostat se k těm jiným vzdělávacím akcím, jiným vzdělávacím možnostem. A do třetice jsme zjistili, že díky spojení těch dvou velkých univerzit, ČZU a Univerzity Karlovy, tak máme v něčem jako snadnou práci, protože můžeme využít spoustu už existujícího zázemí. Třeba u nás na ČZU, na našem Institutu vzdělávání a poradenství, existuje už dlouho běžící systém spolupracujících středních škol, které můžeme kontaktovat, máme s nimi nějak už jako hotové vztahy.
Na jiné fakultě, na provozně ekonomické fakultě, pak máme fungující projekt virtuální univerzity třetího věku. A na pedagogické fakultě pak mají samozřejmě síť odborníků na různé oblasti pedagogiky, na různé oblasti vzdělávání. A taky vytvořený velmi kvalitní systém na tvorbu interaktivních výukových materiálů. Díky tomuhle zázemí se pak o to my můžeme o to víc zaměřit na samotný obsah na to a nemusíme řešit vytvářet něco, co už je vlastně jako vytvořené. Tak a cože to bude vlastně tím obsahem? No, co asi jiného čekat od učících knihovníků a pedagogů než nějaký typ vzdělávání? Takže ano, hlavním výstupem budou nějaké interaktivní výukové kurzy. A prvním výstupem budou otevřené kurzy pro studenty střední škol. Projekt je opravdu teprve na začátku, takže vám mohu zatím dát jen hrubou představu, co bude obsahem. Online kurz, je to online, dostupné online, bude složen ze 4 tematických bloků, který bude tedy úvod, kritické myšlení a tradiční média plus nová média, je to takhle jako hodně obecně. A tyto bloky budou navzájem provázané, ale zároveň samostatně využitelné. A chceme, aby to bylo jako vlastně, aby to reflektovalo ty novinky, se kterými se setkávají studenti střední škol nebo hlavně jako učitelé. Takže třeba chceme implementovat i změny v těch nových rámcových vzdělávacích programech, aby to prostě sedlo, aby jsme přidali něco navíc. A k tomuto kurzu bude připojen, k tomuto kurzu, který bude spíš jako obecně zaměřen na všechny středoškoláky, tak bude připojena také taková úniková hra. Asi předpokládám, že spousta z vás o nich mohlo slyšet, o únikových hrách. My jednu máme u nás v knihovně a je to vlastně učeno pro jako studenty jako představení knihovny a služeb knihovny. Je to vlastně připravená hra, která bude trvat celou jako jednu hodinu. A ta naše uniková hra, jsme ji chtěli zaměřit hlavně na specificky žáky odborných středních škol. Protože právě žáci odborných, třeba učilišť nebo prostě odborných průmyslovek, zase mají podle různých výzkumů jako o něco nižší mediální gramotnost než jejich kolegové z jiných středních škol, třeba z gymnázií. A díky tomu, že na ČZU právě spolupracujeme s těmi středními odbornými školami, jako jsou zemědělské školy, lesnické, zahrádkářské, ale i průmyslovky, technické, tak se budeme snažit s nimi právě jako navázat spolupráci a připravit tu unikovku tak, aby jsme ukázali i studentům nebo žákům těchto škol, že je pro ně mediální gramotnost důležitá. Což možná je pro ně jako těžší si představit, jak oni sami pak budou ve svém běžném životě, až budou mít svoji malou farmu, tak jak budou potřebovat mediální gramotnost, jak budou potřebovat rozpoznat fake news a dál. Tak. A tyhle dva výstupy jsou tedy zaměřené hlavně na žáky střední škol, ale zároveň budou zaměřené i na naší druhou nebo další cílovou skupinu, a to jsou učitelé těch žáků, pro které chystáme nějaké různé metodiky, jak s tím kurzem zacházet, jak zacházet s tou únikovou hrou a jak to všechno co nejefektivněji a nejsnadněji využít. Dalším výstupem bude kurz pro seniory. Bude to zase nějaký online kurz, který bude složen ze 6 tematických bloků. Zatím máme představu o nějakým úvodním bloku, pak tradiční a nová média, dezinformace, rozvoj kritického myšlení, manipulační techniky a chování na sociálních sítích. Kurz bude primárně šířen právě skrze ten projekt, o kterém už jsem mluvila, virtuální univerzity třetího věku, který funguje při ČZU. Pokud jste o něm nikdy neslyšeli, tak vězte, že je to skvělý způsob, jak přinést univerzitu třetího věku i do malých měst a obcí, kde by jinak vlastně nemohla fungovat. Přičemž každý semestr projde touhle univerzitou několik tisíc studentů, několik tisíc seniorů, takže je to opravdu jako fungující, rozjetý projekt. A se skupinou seniorů
se pojí i cílová skupina koordinátorů. Dost často jsou to knihovníci nebo třeba nějací pracovníci kulturních míst, organizací v těch daných městech, kteří organizují právě setkávání pro tu virtuální univerzitu třetího věku. A totiž funguje, je to jako název virtuální, ale zároveň se tam ti seniori opravdu někde jako setkávají a mají to i jako socializační akci trochu. Tak. Posledním výstupem, ale ne tím nejméně důležitým, budou nějaká videa, která budou zaměřena na mezigenerační vzdělávání. Když jsme si totiž uvědomili, že tady máme ty dvě velké cílové skupiny, žáky a seniory, tak je můžeme taky docela jako propojit a ukázat jim, že i oni navzájem si můžou něco dát, můžou se od sebe navzájem něco naučit a tím zkusit zase jako trochu zmírnit nějaké předsudky nebo nějaké obavy z toho, jak ta druhá skupina přemýšlí a jak funguje. Tak, to by bylo k výstupům. Určitě na konci se mě můžete případně zeptat ještě, kdybyste měli nějaké další otázky. Otázkou teď zůstává, kdy to všechno teda bude hotové, kdy to budete moci jako použít. No, všechno musí být hotové do konce roku 2023. A to nám končí projekt, takže to musíme mít hotové. Počítáme s tím, že během tohoto roku budeme pracovat na výstupech, tedy na tom sepisování těch samotných výstupů. A pak během roku 2023 bychom chtěli ty výstupy začít postupně dostávat k těm jednotlivým cílovým skupinám. Projekt je opravdu na začátku, takže nemáme ještě ani hotové nějaké webové stránky nebo profily na sociálních sítích. To všechno teprve bude, ale určitě to bude a můžete se na to těšit. Doufám, že to bude dobrý. Tak a tím se pomalu dostáváme na konec mé prezentace. Co bych chtěla říct si závěrem. Snad jen povzbuzení pro všechny, kteří zatím s projekty a jejich sepisováním nemají příliš mnoho zkušeností. Protože pro mě to byl vlastně jako první velký projekt, kde jsem se opravdu účastnila od začátku až jako teďka do toho, a budu se účastnit až do konce, toho sepisování, žádostí, pročítání, komunikace s ministerstvem. A zjistila jsem, že když se knihovníci pustí do projektu, takže nám to vlastně docela dost dobře jde, protože máme docela hodně zkušeností s různou administrativou a sepisováním různých zpráv a žádostí. A když se člověk začne dívat okolo sebe, tak zjistí, že těch různých příležitostí a grantových výzev je vlastně docela hodně, a to i mimo ty oblíbené knihovnické projekty, jako jsou VISK a další. A stačí mít jenom jako otevřené oči a vlastně se můžeme přihlásit i do něčeho, co není klasicky knihovnickou doménou, kde se knihovníci nejsou zvyklí tak jako účastnit, a ono to má vlastně docela velkou šanci vyjít i kvůli naší odbornosti. My jsme přece jenom jako zaměření na to, jak kvalitně pracovat s informacemi, a to se dá použít ve spoustě oblastí a naroubovat na spoustu věcí. Pokud byste chtěli zůstat ohledně toho našeho projektu informování, nebo by vás k tomu cokoliv jako zajímalo, tak mě můžete napsat na e-mail a já vás budu udržovat jako nějak informování. Až bude něco hotového, tak vás prostě budu informovat. A tady ho vidíte. A je to tady paulova@lib.czu.cz a určitě mi napište. A to by bylo asi ode mě v tuhle chvíli všechno a určitě se mě můžete na cokoliv zeptat. Děkujeme, Kristýně. Tak jí zapleskáme. Máme. Tak nás těší už. Já děkuju. Takže prostor pro dotazy. Ano. Mám nejúžasnější přednášející na světě, protože úplně parádně všechno stíháme, takže teď si můžeme 15 minut jenom povídat.
Tak moc zdravím Kristýnu. Ahoj. Ahoj. A já bych se zeptat, doufám, že jsem to nepřislechla. Jaké zdroje jste pro konstruování tady toho projektu používali? Teď mám na mysli ty zdroje právě k té tematice, to je mediální výchovy, mediální gramotnosti. Co vám bylo inspirací, kdo vám s tím pomáhal nebo pomáhá, koho máte tak nějak v hledáčku, že byste třeba ještě oslovili, tohle mě zajímá, protože to vypadá velmi zajímavě, velmi dobře, aktuálně, tak jestli bys nám mohl otevřít nebo podhalit tady to tajemné, ještě neznámé. Děkuji. A když jsme psali ten projekt, tak jsme si opravdu udělali, jak jinak, jsme knihovníci, a tak jsme si udělali rešerši na to, co právě jako vzniká a co už vzniklo. Samozřejmě jsme narazili na ty velké projekty, jako je Jeden svět na školách, ale existuje i spousta zahraničních projektů. A asi to tady nemám prostor všechno jako říkat, ani to nemám v hlavě popravdě, protože jde o to, že my jsme ten projekt sepisovali minulý červen a teprve teďka se dostáváme k tomu, že to se všechno jako povedlo schválit a že to teda jako probíhá. A hodně na tom spolupracujeme s kolegou Igorem Červeným z pedagogické fakulty, který se právě i touhle problematikou zajímá nebo zabýval. A máme tam ještě další jako kolegy, včetně teď ono jich tam hodně, a takže nechci jako komolit jejich jména, ale víme, že tam je už, nechci komolit jejich jména, tak vím, že tam je vložena lektorka informačního vzdělávání nebo spíš mediálního vzdělávání, která má už za sebou tvorbu některých kurzů a spolupracuje na jiných jakoby projektech. Je tam Kristián Šrám, který se věnuje i jako výuce, má za sebou pedagogickou praxi. Od nás IVP na tom, teda od nás ČZU na tom bude spolupracovat třeba člověk, který je sám učitel na střední odborné škole a vlastně je koordinuje tu síť spolupracujících středních škol. Takže máme pocit, že tam máme dost lidí jako z praxe, dost lidí, kteří se tomu už delší dobu věnují. Mám pocit, že třeba já osobně jsem asi nejméně zdatná v tom mediálním vzdělávání z těch všech lidí, které tam okolo mě jsou. A takže mám aspoň nějaký jako výzvu, musím se něco naučit dalšího. Ale i tak do toho můžeme my jako knihovníci zase přidat tu naši odbornost. My jsme jako třeba v tom vyhledávání informací a rešerších a ověřování vlastně kvality informací, tak to zase můžeme dodat něco my dalšího. A odpověděla jsem trochu aspoň. Ano, děkuji. Ano, děkujem. Nevím, jak moc je slyšet. Já rovnou přikročím k dalšímu dotazu, který je v chatu a který trošku jako odskakuje od toho projektu, ale zaujala zmínka o únikové hře. Kolegyně Fialová se ptá, dobrý den, únikovka je plánovaná k použití v jakémkoliv prostoru nebo se vztahuje ke konkrétnímu místu? Počítáme s tím, že bude možnost použití v jakémkoliv prostoru. A musí být vytvořená tak, a to je ten náš cíl, aby si ji mohl vlastně nějaký učitel prostě stáhnout si celou metodiku, všechny dokumenty k tomu, pak si to vytiskne a použije to, a my máme tu představu, použije to ve třídě. Asi ve třídě plné žáků, kde je nějaké jako základní vybavení typu projektor, repráky, dá se tam takhle s tím nějak jako pracovat, ale budeme se snažit, aby byla jakoby co nejméně nákladná pro toho, kdo ji bude chtít jako použít, aby prostě stačilo toho vytisknout relativně málo, fungovalo to a nebylo to, nemůže to být určitě jako jenom na nějakém místě. To ne, tak to neplánujeme, protože to by pak vlastně ztratilo smysl. Já se omlouvám za zmatky. Mně se propojily totiž dvě informace. My jsme se o té únikovce z ČZU, kterou už tam máte, bavili včera na workshopu s kolegyněmi. Jo, a mně se to úplně propojilo a omlouvám se. Samozřejmě byla myšlená únikovka teďka projektová. Já jsem to pochopila, takže dobrý. Děkuji. další otázky.
Já bych možná jednu měla. Mně přijde strašně jako velmi neobvyklé propojení toho, že ty tady jsi z akademické knihovny a teď vyprávíš o velkém projektu, který se věnuje mediální gramotnosti, přičemž já třeba za sebe už mám mediální gramotnost trošku s otazníkem. Je to něco, čemu se má akademická knihovna věnovat? Ano, ne, na jaké úrovni, s jakými tématy? A pak tam přidáváš cílové skupiny středoškoláci a seniori. A zase, má se akademická knihovna jako těmhletěm cílovkám věnovat? Mě by strašně zajímala, jaká byla jako geneze za tím projektem, že vlastně se tohleto... Proč nás to vůbec napadlo? No. Ono to má, mě v tomhle pomohla teďka, musím tam na dálku poklepat na rameno Terce Šímové, protože ona je zvyklá pracovat a myslet tak jako projektově, všímat si těch různých jako výzev a řešit, že a vlastně uvažovat o tom, jako proč ne, zkusíme to a uvidíme, což je určitě jako mnohem lepší nastavení, než, a pro mě bylo trochu nové, než no, ale tam nejsem úplně jako kovaný odborník. Já si přece nemůžu zažádat o tenhle projekt, protože já nejsem super, nemám to vystudováno, už se tomu 10 let nevěnuju, tak jak bych mohla. No, mohla, protože my spousta z nás je najednou postavená a běžně to v našem, jako běžně se mi stávalo v praxi, že jsem najednou dostala požadavek na to, že mám něco učit. A něco nového, no tak budeš učit tamhle time management pro studenty, protože oni neví, jak to mají zvládat. A já jsem prostě na to měla týden a musí si to člověk jako nastudovat a pak to nějak jako udělá. Takže to byla první nutnost, jakoby změnit tohle myšlení, že můžem. A co nás přivedlo na myšlenku rozšířit to právě na ty různé jako skupiny, tak... Zaprvé se naprosto přiznám, spousta věcí je vytvořená podle požadavků toho projektu. Za každou, za různé části, za různé jako toho, jak jsme to potřebovali nastavit, tak se dostávalo různé bodové ohodnocení. Můžu to říct, protože je to veřejná informace, je to v té výzvě. A my jsme si uvědomili, že vlastně můžeme, protože tam máme právě toho IVP, takže oni mají kontakty na ty střední školy. My bychom to bez nich ale vůbec nebyli schopni jako dát, ale oni tam přece to už jako máme hotové. A, no a co seniori? No ale vždyť my máme tady tu virtuální univerzitu třetího věku, už to někdo dělá. A, takže nemusíme vymýšlet kolo, nemusíme někoho zvát k nám do knihovny a získávat kontakty na jednotlivé seniory. Tamhle jako každý semestr projde 6 až 8 tisíc seniorů jako to tímhle projektem, je to fakt jako velký. A, takže proč ne? My se do toho můžeme zapojit. A máme tam i, a naopak, pak jsme se spojili právě s pedagogickou fakultou, kde jsme najednou získali tu odbornost v tom, že tam máme nějakého jako metodika, který nám dokáže poradit s tím, jak máme komunikovat s těmi seniory. Jak to má být třeba jakoby vystavěné. Máme tam opravdu jako další zázemí, oni mají moc hezký ten systém na tvorbu interaktivních materiálů, interaktivních e-booků. A pokud tam někdo sedí od vás, který je jako z Univerzity Karlovy, tak určitě se o to zajímejte, protože kdybych já to měla na ČZU, tak už to dávno používám. Takže mě docela těší, že tohle tam jako jde. A díky tomu jsme si vlastně uvědomili, že do toho můžeme jako zkusit jít. A zároveň je to pro nás jako novinka. Nejsme na to zvyklí. U nás v knihovně jsme nikdy nedělali žádné jako kurzy pro středoškoláky a maximálně jsme se s dětmi potkali na Noci s Andersenem. A pro seniory jsme taky nic jako dřív nevytvářeli. Takže je to trochu jako vystoupení z naší komfortní zóny. Ale z mé zkušenosti to je tak, že pokud člověk se nikdy neodhodlá vystoupit z té komfortní zóny, tak nikdy jakoby nedosáhne něčeho víc, jako se to nerozšíří. Tak uvidíme. Jo, moc děkuju. Jakože myšlení out of box si myslím, že jste předvedli úplně jako ve velkém stylu. Tady kolegyně Fialová píše, ještě rozšiřujeme, pokud jde o mezigenerační vzdělávání, budou vytvořena v úvozovkách jen videa nebo také metodiky lekcí, na kterých se společně fyzicky setkají žáci středních škol a seniori?
My jsme si do projektu zatím napsali vlastně nutným jakoby výstupem, kterého určitě chceme dosáhnout, tak jsou právě ta videa. Zároveň se jako meze nekladou tomu, jak pak dál s těmi jako videi pracovat, jak dál to jako rozšířit. Možná i při tom vznikání těch videí se tam třeba setkají nějací seniori a žáci střední škol, ale protože nejsme zatím jako v terénu, a teďka jak navazuju na tu svoji předchozí odpověď, nejsme v tom tak kovaní, tak se trochu bojíme slíbit něco, čeho pak nebudeme schopni dosáhnout. Co když se nám tohle nepodaří? Ale vůbec jsme to nezavrhli, je to věc, o které si naopak v tom týmu docela jako povídáme a vlastně nám vždycky říká, a to by bylo super, kdyby se tam opravdu jako mohli sejít a uspořádali jsme nějaké setkání v těch knihovnách nebo tak, takže tam máme ty kontakty. Ale je to, nechci to slibovat, protože kdo ví, jak to dopadne. Nakonec nám COVID zase zavře knihovny a budeme rádi aspoň za ty videa. Nestrašně. Tak, děkujem. Ještě někdo by se chtěl na něco zeptat? Máme tady ještě kolegyně Moriskovou a Gramsigy, které měly příspěvek o studentech se specifickými potřebami učení na vysokých školách. Tak klidně, jestli se někomu něco rozleželo po dobu tady přednášení, tak mám tam taky ještě prostor, pardon. A mně to přijde škoda nevyužít. Kolegyně Šímová teda bohužel musela vyrazit pryč, protože paralelně přednáší ještě na další konferenci. Má opravdu jako nabitý program. Tak jo. A já moc děkuji všem přednášejícím za velmi podnětné příspěvky. A znovu opakuji, všechny jsou z IDIGU. A pokud někdo by chtěl mít jako prst na tepu a vědět, co se tady v těchto projektech děje, tak není nic jednoduššího, než se k IVIGU přidat. Elektronická konference Výchova je úplně takové jako minimum, to vám aspoň občas přijde od nás nějaký mail, třeba i s pozvánkou na pravidelné setkání, kde se právě sdílí nějaké zkušenosti a informace a tak. A myslím, že se můžeme, poděkuju i divákům vám online, i vám tady v sále, že jste se zúčastnili tady tohohle IVIGového bloku. Doufám, že to pro vás bylo přínosné, podnětné a že už vám teďka bují v hlavě nějaké myšlenky na to, kde všude byste se chtěli připojit, zrealizovat a co všechno byste mohli vymyslet ve svých institucích. A myslím, že si můžeme spokojeně vyhlásit pauzu. Zdravíme Kristýnu. Přeju vám dobrou chuť v pauze, pokud je občerstvení. Já už jsem si kafe udělala, tak děkuju moc. Tak my jdem na to. Zdravíme do online a těšíme se v 11, myslím zase, na viděnou.